Jste tak laskav. Mlčte. Svobodníku Karacko! Pane, Přečtěte zatčenému jeho práva. Lupine Zavonile, je mou povinností vám oznámit, že jste zatčen a obviněn z vraždy tupým předmětem, totiž drakem. Máte právo na výslech na mučidlech, máte právo nebýt v přípravném řízení vhozen do nádrže s piraňami a máte právo mlčet. A cokoliv řeknete, si zapíšu sem do tohoto notýska. To je šílenství. Řekl jsem vám už jednou, abyste mlčel. A použiju to v případě nutnosti proti vám. Kapitáne, jestli vás tato pantomima nějak uspokojuje, prosím, teď bych byl velmi rád, kdybyste pana Lupina Zavonila odvedl do vězení, já se o něj ráno postarám. Děkuji vám. To mě bude mrzet. Vás všechny to bude mrzet. Lucina Zavonile, tak už toho bylo dost, ne? Karotko, odveďte mi ho z očí, použijte na ně tu vaši knihu, ty vaše artikule. Přepadl přes zábradlí o 2 patra, níž asi to byla příliš těžká kniha na něho. Nic si z toho nedělejte, chlapče. Ušetřil jste městské pokladně pár zlaťáků. Ale Zavonila je škoda. Pane? Jeho hlava by se nám ještě mohla hodit, nemyslíte? Ano, pane. Například jako ozdoba hrade. Chtělo by to být někde pohodit. Ano, pane. Vtip, kapitáne.